zatleskáme jim. Zdeňo! Děkuji, já bych pocit, ne, já bych měl pocit toho žáhu, žáhu. To je, jak je to, požadí mě musí, tak mě udělá jenom posypat. Pro mě nejhorší, když to je vlažný, to je hrůza, bych to zežal celý, a potom s tím balkonem může být. No, to je výborný. Hrůz, to jsou tlaky. Já si mě pálí, parohy až do kraje. No. Ano, to pousek si všímá, to parohy a ten náplně. Jasný. Co kdyby se tam dali ještě ruky? Takové koláž, když je to až, to až do konce kostku, tak to se dělá pro domácí, na prodej to jiný. Hej, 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 hej
Vyháď ho! To je Ruzále! Vyháď ho! Jestli se bude čekat, že 30. minuty, to bude hodně pozdě. Thank you.
No. Pekně, Romčo. Dobře, dobře, Zdeňa. Zázem, kluci. Dobře. Dobíhat. Ne. Otázka, co je? Co je?
Já jsem se měl. Co spravili?
Já to vidím, že to je to.
že jsme dneska bude dneska naším bude nás víc, to si netlačíme. Pojďme červená, pojďme do nich! Číslo 14, David Horák, čili vyrovnávací branku, Mrlínek Těšnovice, 1-1, 27. minuta. Thank you.
Zdeňo, v klidu, Zdeňi. Pěkně, Blečku. Dobře, taj, dobře. Zdeňi, v klidu. Ještě hrát, přestali jsme. Get the fuck.
že to pracuje. V 37. minutě za domácí Radim Košík, stav 2-1. Dobře,
hráč číslo 9 Černý vyrovnává na 2-2. Pojďme, kluci! Zatím je to 20 dní.
Ježíši Maria. Skončil první poločas mistrovského utkání 23. kola. Bude to na internetu? Jo, bude. A na jakým tým? Já to budu posílat Vítěvi Vrubelovi na Facebook. Jo? Jo, tak on vám to potom... Dobře zvíču, jo? Jo, jo, jo. Jo, díky. Není zač. Thank you.
říkal fotku, Bolně, jak si pěkně počkal, až se toho balónu nedotkne. Ano. Finální je v prdeli. Dobře, Jirko! Jo, no tak to je špatně. Takže to je špatně.
Hey,
Hej, bráno. Loši, co na to obejměte? Jsi za kufu. Ne, to dále. Dobře.
Pojď, pojď, červení, na vítěznýho góla. Zbračné, ta ruka tam. Tam nepřepadne, přesto. Přesto na paječku. Pojď,
Že oni si nevěděli, kdo mají, jestli Pendolínko nebo kdo. Pendolínko. Pojď, pojď, pojď! Na Davida. Není pravda. To je ono.
Pojďme na to, ještě není konec. No jasně. On se bojí. Neví, co má udělat, že to Petří hraje. Už to nedal z první dopředku, kurva. Vínu do balona, hotovo, kurva. Ondro, tam hrajem. Dopředu, Ondřej, dopředu. Švigo nabije, no. Ale Švigo dopředku, aspoň na jedno. Než to, co udělal. No, nepřehráli nám. To bylo tak hodno, bo teď už je na hodno dostal nejistý hodnotu. Jirko, klidu! Duro, klid! Pojď on do předu, neboj se toho! Dobře, Honzo! Yeah.
Proč? Trestu domácích dochází ke střídání, nastupuje ze 17. Peťa Červík. Odchází Pepa Horák s číslem 8. Nejdražší. Dvojka pochyny.
Číslem 10.
Číslo 14, David Horák. A nastupuje s číslem 7, Ondra Podzemný. 24. minuta. Minutě. On říkal, ale oni ukazovali 5 minut, že nastavuje. Ne, 3. Říkali 5? 3 minuty ukazovali. Ty, říkal 5, ukazoval 3 a prostě uřezal. Ukazoval 3 a ukazoval. A nepomezí neznačně, můžou 3 minuty bydlí. Musí se to přejít kvůli penálti. Teď jsme to tam dobře zatáčeli. Kora Black měl dát, vole. Jerejme,
Tady je. Utkání výborné, vyrovně skončilo v 94. minutě.